Takže nejdřív sezení. Velká terasa, jeden apartmán, druhý apartmán, stahovací rolety elektrický, dá se to přepažit. Tohle skoro nikdo, pozadí jsou vidět baráky, je tam kopec, tady je vidět končící pláž kamenná a tady dole je přístav, kde je jemná kamínková pláž. Za těma stromama tady dole jsou kamenné pláže, je tady vybetonovaná plážička, jak vidíte. Schody vedoucí opravdu od apartmánu. Takhle. Skrz ten lesík. Šup a jste u pláže. A teď výhled. Moře, krásný výhled. Pomalinku. Ostrůvky, lodičky, další. Tak, tam někde vzadu je Zadar. Za tímhle záhybem je potom veřejná plážička, nějaká kamenitá. Dá se tam dostat tady vrchem, za těma barákama je cesta, asi 10 minut chůze. Takže ještě jednou moře, krásný. Tady se sedneš a nádherný výhled. Pláž, jak vidíš, vůbec není daleko. Tady má zahrádku, za rohem je potom grill.